vidí. Ta je krásná, Honzíku. Ježiš, ta je tak krásná, že jo? Je. Ale nemůžu jí hrát do nekonečna. Ale můžeš. Já jinou nepotřebuju. Naučíš mě hrát? Naučím. Já ho chtěl. Ale táta říkal, harmoniku bych ti koupil. To jo, ta má taky ty klapky. Ono se totiž piano do zemědělství nehodí, víš. Hraješ a do toho ti půjčeš.